Vítám vás tu u Bedwarsek, ale dneska to nejsou jen tak Bedwarsky, protože si ukážeme moji herní myš. Je to recenze BTV. Takže herní myš je to Logitech G403 Hero. Vypadá nějak takhle, má nice podsvícení, prostě kámo je prostě nice. Dneska si o ní něco řekneme a jdeme hrátit. Takže máme tu hru, která nádherně začíná, jsme s panem Uhlíkem, ale co bych vám k této myši tak řekl? Je to Logitech G403 Hero. Docela dobrá herní myš, stála 1200 a já jako jsem s ní spokojený poměrně, protože jako za 1200 takováhle herní myš je hodně v pohodě. A asi tak no, protože dávno jsem měl prostě třeba streak, kdy jsem hrál 20 dnů v kuse, což teď jsem nehrál hodně dlouho a jde to prostě vidět. Když tak, co bych téhle myši řekl, je poměrně hlasitá, když double klikujete, ale nějak jsem s ní nikdy žádný problémy neměl a co se týče toho, že má prostě kabel, tak mě to vůbec nevadí, jako i když třeba za rok a půl bych upgrade plánoval, ale tak jako vedlejší dá se říct. Když tak jenom taková zajímavost o téhle myši, kupoval jsem prostě for random, rozhodl jsem se pro tady tu, ještě jsem přemýšlel nad Gloriuskou, ale nakonec jsem se rozhodl pro tuhle, ale mě třeba vůbec nevadí, protože prostě je barevná, když ne tak jako Gloriuska. Ale dobrý, prostě je barevná, vle, to je prostě výborný popisek. Jako, nevadí mi ta myš, jsem s ní poměrně hodně spokojený. Středu, mohl bych jít na modrý, jako to by šlo. Modří přijdu o postel. Doufám. Zápek jeden hit, easy GG. Dobře, nevadí. A my jsme přišli o postel, takže další hra. Pokud dáte na tomhle videu třeba 20 lajků, tak natočím video i s herní klávesnicí. Když tak vyrábí se ještě ta stejná myš, jako je tahle, ale jenom o 10 gramů těžší a je bezdrátová, jmenuje se G703 nějak tak, ale kdybych se měl rozhodnout, jestli chci nějakou jinou myš třeba za rok nebo tuhle, ale v bezdrátové verzi, asi bych šáhnul po té bezdrátové verzi, z toho teda asi bych šáhnul po jiný, protože jsem člověk, který prostě si chce prozkoušet tady něco jiného, takže tak. Teď jsem chtěl říct, že to je profesionální speed bridge. Není. Bohužel. Tak. Easy. To se malinko nepovedlo. Easy. Takže Jordan Meister. Za tohle musíte dát potlesk, kámo. Protože jako tohle se může povísit do mě, protože jsem nejlepší teda co. No, nejsem nejlepší. Tak, teď už by se mělo hrát malinko líp. Musím chvíli poavkovat. Nebo poavkovat, ne, ale nešetřit, samozřejmě. Nevím, jestli jsem to v tomto videu říkal, ale jsem malinko nemocnej. Ale nevím, jestli prostě jsem malinko nemocnej, takže možná to jde na mě poznat, možná ne. Já se budu snažit být co nejvíc aktivní, ale prostě, kámo, mám nějaký malinký limit. Takže tak. Malinko to vypadá, že by se mohli jít malinko rašovat, malinko, teda co? Ale docela se bojím toho, že přijdem o postela, to je náš teammate. Zase lekl, tyhle. A pak bude mít hodně emíků, no, takže to bude asi hodně tahat, očekávám. Sice jsem v minulém díle dával radu, pokud získáte emeraldy, běžte do prdele, ale jenom pokud jste Elka, ale já jsem Elko, takže já bych měl jít do prdele, ale tentokrát se malinko věřím, no. Kámo, really jsem byl tak obejtěnej, ty vole, že jsem tentokrát stoupnul na špatnou cestu. Ok, tak náš teammate se malinko vybavil, takový malinký zdání mám, že Cápek to třeba hodně tahat. Když tak možná si říkáte, Jardane, proč nehraješ solový Bedwarsky? Je to z toho důvodu, že prostě mám radši duo Bedwarsky, nebo co jmenou, doublový, nevím jak se jmenou. A mám prostě radši duo Bedwarsky, protože jsou prostě lepší. Mohl bych si udělat perlu, ale já si udělám investu. Tady tyhle dvě sračky. Teď. Udělám sekirku.
Aha. Aha. Tak tohle dobře vypadá, nevypadá. Vy chcete říct, že jsem sám. Že ten cápek měl tak dobrý věci. Aha, no tak to nebyt dobrý, to nebyt dobrý. A jako já jsem si ten potion, si říkám, dávat neměl, protože díky tomu jsme přišli o postel. Takže guys, vypadá to, že máme tady konec videa, protože jsem to posral, teda co. A tohle video doufám, že taky dokážu natáhnout na 8 minut, nebo jako doufám, že to nějak dokážu, tady vidíme cápka, jak se tady výborně staví, no, ale jo, tohle video je u konce, protože jsem to zkazil, ale jinak tuhle myš, jestli můžu fajn doporučit nebo ne. Výhoda je ta, že se s ní dávají dobrý CPSK, má dobrou odezvu, výborný postranní tlačítka a i gripy. A celkově za ten skoro rok používání jsem s ní hodně spokojený. Jediná věc je ta, že prostě ten software je malinko debilní, i když ten Logitech software tak mi malinko nevyhovuje, ale jinak tam je hodně v pohodě, ale jenom bych prostě nesměl být L-ko, abych byl prostě s tou myší lepší. Pokud plánuju upgrade a na co, tak možná tak za rok a půl bych plánoval upgrade na třeba G-Pro X Superlight. Jo, prostě ty Logitech myši se mi zdá jako docela dobrý, ale toto video u konce, dejte lajkoš, odběroš a ať si dáme těch 1000 odběrů co nejdřív, nejlépe do konce roku. Zatím čau čau!